Ahoj, dnes vám odtajním takové veřejné tajemství toho, v čem renderuju své vizualizace. Na úvod bych chtěla říct, že jsem zkoušela několik typů renderovacích a vizualizačních programů, ale úplně největší kritérium pro mě vždycky bylo, co zvládne můj počítač, takže ta nabídka toho, co jsem vlastně mohla vyzkoušet, nebyla úplně tak velká ze začátku. Nejdříve jsem pracovala v Atlantisu od střední zhruba do půlky vysoké, a potom přišel Lumio, nebo jakoby začal být víc takový populární, má i licence zdarma pro studenty, ve škole nás k tomu nějak tak vedli tím, že tam vlastně byly občas kurzy, kde nám ukázali, jak ten program vlastně funguje, takže jsem začala používat Lumio poměrně dlouhou dobu, řekla bych třeba tak 5 let, že jsem ho používala. Ale když jsem skončila školu, tak se naskytla otázka, v čem budu pokračovat dál. Protože za prvé, Lumion už ani nezvládal pořádně můj počítač, no spíš můj počítač nezvládal pořádně ten Lumion, ty jeho nový verze, ale hlavně to vůbec nebylo pro mě ekonomicky vlastně udržitelný, nebo spíš ani dostupný. Tím, že dělám hlavně návrhy, a to nejenom potom návrhy, ale potom ty dokumentace k té realizaci, autorský dozor a všechny tyhle věci kolem, tak ta samotná vizualizace je vlastně jenom určitá část toho. A je to jenom jeden třeba tak ze 7 softwarů, který já vlastně v té práci používám. Proto jsem přemýšlela nad něčím dostupnějším, nejenom co se týká ceny, ale i typu poměr cena-výkon, protože jsem nebyla ani s výsledkama z Lumionu spokojená a samozřejmě pak to bylo ještě kritérium, to zvládne ten můj počítač. No a došla jsem k tomu, že používám D5 Render. Za mě je to úplně skvělá alternativa, protože je to poměrně nový program, který kombinuje všechny různé softwary přes Vray, Lumion, nějaký Twinmotion a tak dohromady. Je velmi snadný na naučení nebo na nějaký jakoby základní výstupy, který z toho chcete dostat. Mnohem hezčí ty obrázky se mi zdají, než třeba z Lumionu. Samozřejmě nemůže to konkurovat Vray a Cinemě, protože tam jsou ty výstupy úplně o něčem jiným. Ale skvělý je v to, že spolupracuje se spoustou softwarů přes SketchUp, Archicad, Revit a já nevím, Blender a prostě všechny tady tyhle další modelovací programy. Má zdarma verzi, kterou můžete normálně používat ke komerčnímu využívání. A potom má samozřejmě i verzi Pro, která má nějaký další výhody, jakože tam máte mnohem větší knihovnu materiálů a objektů, zeleně a tady těchto jakoby věcí, takže si každý musí jako zhodnotit, co vlastně, nebo pro co to používá, jestli se mu to vyplatí a tak. To je teda to tajemství D5 Render, já vám tady v pár záběrech ukážu, jak vlastně funguje, nebo spíš jaký výstupy jsem z toho vlastně dokázala já vytáhnout. Víc si o něm můžete zjistit přímo na jejich oficiálním webu. A pokud ho ještě neznáte, tak doporučuji na ně určitě kouknout, protože většina lidí, který jsem o něm řekla, tak používá právě už jenom D5 Render, přešli ze všech ostatních softwarů. Pro nás architekty a designery, kteří si chceme dělat obrázky sami, pro který je to vlastně jenom určitá část té celé škály služeb, který nabízí, tak je to podle mě cena výkon úplně skvělá volba. Zvlášť pokud budete používat třeba tu verzi zdarma, tak tam úplně není jako o čem, proč to vlastně aspoň neskusit. Nějaké chybičky to samozřejmě má, takže pokud chcete dělat jenom vizualizace, tak tam narazíte občas na nějaké problémy, že něco třeba nebude úplně tak dokonalý, jak byste vytáhli ze Cinemy nebo z Vray, ale věřím, že i už jenom to, že to vlastně komunikuje se spoustou programů, můžete tam naimportovat jako různé typy objektů a souborů, tak je prostě obrovská výhoda. Kdybyste se rozhodli D5 Render opravdu zkusit, tak mi přijde skvělý začít tady těma přednastavenýma scénama, které si můžete stáhnout a projít si je, klidně si je zkusit sami vyrendrovat, jestli ten výsledek bude takový, jaký si vlastně představujete. Ale hlavně je to o tom, že se tam můžete podívat, jak jsou tam nastaveny jednotlivý světla, scény, materiály a všechny ty prvky, které D5 Render vlastně nabízí. A co bych vyzvihla úplně nejvíc, tak je tady to materiálové muzeum, které si můžete takhle procházet a podívat se na nastavení jednotlivých materiálů. Můžete vidět jednotlivý rozdíly třeba normálových mapách, které tam jsou použitý. Můžete si to tam zkusit vyrendrovat. Tady už můžete vidět, jak v D5 Renderu pracuju já. Popravdě ho zapínám po docela hodně dlouhé době a absolutně nestíhám vůbec zkoušet a zkoumat ty novinky, které tam v jednotlivých updatech D5 Render vydává. Hodně jsou často orientovaný i třeba na tvorbu videa, takže jsou tam různé efekty. A to se týká třeba počasí, nějakého toho deště, sněhu, jo, větru a tady prostě těchhle různých podmínek nebo efektů, co se týká nějakých jako osvětlení, animací, ohně a prostě tady těchhle věcí. Spoustu samozřejmě modelů tam dává kvalitnějších nebo i takových, který právě reagují na to počasí, který si tam nastavujete.
Jako první, co udělám, když se tam model teda otevřu, takže tam dám materiály, které už vím, jak budou, nebo které už mám nějak předpřipravený. U toho zjistím, kde jsem zapomněla třeba rozdělit nějaký plochy, kde mi to nesedí, kde si to musím ještě prostě trošku upravit. Naházím tam nějakou zeleň, světla třeba, kouknu, jak vypadají ty jednotlivé scény, zkusím si je zkušebně vyrendrovat a z toho zjistím, co všechno je ještě potřeba dotáhnout. Co všechno je třeba potřeba ještě domodelovat nebo změnit, upravit, co úplně tak nefunguje a tak. Tady to třeba byly různé obrubníky, dodělávala jsem tam nějaký detaily na střechu, ploty jsem tam trošku ladila, upravovala jsem právě i rozdělení těch ploch jakoby terénu, abych si tam s tím mohla trošku víc pohrát a bylo to líp nastavovatelný. A takhle postupně já pořád mám jakoby otevřený jak ten DP render, tak i ten SketchUp, vždycky to zaktualizuju. Dám si to třeba znova vyrendrovat, nebo si tam něco dodělám a pořád takhle chodím jako z DP Rendu, SketchUpu a zpátky, až než jsem vlastně spokojená. Tenhle proces popravdě trvá kolikrát několik hodin nebo možná i dnů. Na tom se často zdrží mnohem díl, než předpokládám a to jenom proto, že se zaměřím vždycky na nějaký detaily, bez kterých by to třeba i šlo, ale já jakmile o nich vím, že se dají nějak zlepšit, tak to nedokážu jakoby vypnout a nechat to být, ale musím prostě to doladit, doupravit, domodelovat nebo prostě najít nějaký jiný způsob, abych s tím byla vlastně spokojená a vydala za sebe vždycky maximum. U tohohle projektu jsem se rozhodla vyzkoušet novinku z poslední aktualizace a to dotváření atmosféry a počasí podle referenční fotky pomocí umělé inteligence. Takže vy si tady nahoře dáte takové hvězdičky, nahrajete si tam referenční fotku, nahrajete si tam vlastně tu scénu, kterou vy chcete podle toho doladit, vygenerujete si to. No a tady můžete vidět, jak to dopadlo. Já jsem upřímně z výsledku úplně nadšená, protože když jsem si dala základní nastavení, kde jsem upravila jenom HDRI mapu, nebo spíš, kde jsem vlastně z toho základního osvětlení přepla na HDRI mapu, vybrala jsem tam nějakou s mrakama, aby tam nebylo vyloženě přímý osvětlení, protože to často tam dělal takový jakoby docela ostrý stín a úplně jsem neměla tolik energie a času na to, aby se s tím extra hrála. Tak ale ta scéna a to světlo nevypadalo úplně tak, jak bych si jakoby představovala. Tak jsem vyzkoušela tu funkci a posuďte sami, podle mě to je úplně skvělý výsledek a stalo mě to fakt jako pár minut, no ne ani pár minut, fakt pár sekund času, kdy vy si jenom vlastně vyberete tu fotku, kde se vám líbí právě nějak to osvětlení a ono vám to podle toho vypočítá a myslím si, že fakt super. Tím si můžete i sjednotit vlastně ten styl těch vizualizací a propisovat si to skrz celý projekt nebo i skrz celý třeba vaše portfolio. Můžete si jako strašně rychle a snadno zkusit, jak ten obrázek nebo jak ta scéna bude vypadat v různých atmosférách. Já to možná schválně vyzkouším. No a ještě další funkci, co se týká umělé inteligence, tam DP Render dodal a to je právě generování ještě materiálu, vlastně dost podobným způsobem, jak tady ta atmosféra. Takže vy si tam nahrajete jenom ten základní JPEG a když k němu nemáte normálovou mapu a nějakou tu mapu odrazivosti a tady těchhle dalších vlastností, tak vám to dopočítá. Tohle mi na DP Renderu přijde opravdu skvělý, že fakt naslouchá komunitě a poměrně často dává updaty a v těch updatech jsou fakt funkce, které si ta komunita přeje a to, že tam vlastně implementoval tu umělou inteligenci, tak to je podle mě úplně skvělý a samozřejmě prostě krok dopředu oproti jiným programům, které jsou v tomhle pomalejší. Už třeba jenom tím, že ty updaty nemývají tak často, anebo pokud srovnáme umělou inteligenci třeba ve SketchUpu, v Archicadu, a v dalších programech, kde využívají nějaké jenom diffusion nebo něco takového, vždycky se to jmenuje, tak to vám vlastně reálně tu práci nějak jako neusnadní. Když to tady v té DP renderu musím říct, že ta umělá inteligence je využita a fakt dobře, nebo jakoby pro správný funkce. No a pokud by vás DP render tak zaujalo, že byste si ho vyzkoušeli a chtěli si ho i předplatit, tak když si ho koupíte přes odkaz pod videem, tak na něj budete mít i slevu, respektive na to roční předplatný. Tak to určitě využijte. Dejte mi určitě do komentářů vědět, jestli jste DP render znali, jestli jste ho vyzkoušeli a jak se vám líbí. Nezapomeňte mi dát like a já se na vás budu těšit zase příště. Ahoj!